Ahoj přátelé, tady je Albi a vítám vás u 16. dílu ze hry Surviving the Aftermath. Takže Albi, on se utěšeně rozrůstá, zabírá větší a větší prostor. Potřebuji už tady fakt přestěhovat ty pole. Já jsem si něčeho všiml, co se pojala, je roste. Tady se čeká, že vlastně já bych potřeboval ty buráky asi všude sát, protože ty rostou nejrychlejš. Tak aby nám tu úrodu nějaká katastrofa budoucí asi nezničila. Tak je nám tady specialisti, takže se hned na něj uknem. Balor ten tady vybitkoval, objevil tady ty party a řekl jsem, že už je docela nemlácený, že by se měl vrátit pomalu domů. Takže asi jo, takže jak to vezmeme prostě, pojď prostě return to colony, nějak domů prostě, Robert si. Jste vyzbíral vědu, tak jsi na tom zdravotně, tam to je bez, tam to je v pohodě, tak to pojď, tak pojď se sbírat tady ty party teda. Jo, ty nám jdeš s tím autem někam sem prostě, aby jsme ho měli blíž u sebe, dobře. Turbína tady ještě sebere ty plenky zbylý. Sobek tady sbírá tu vědu. Ale to je nějaká šance, no. Co? Prázk žádnej tentokrát, tak dobrý. Takže vědy zase máme na systému docela dost. Já jsem se chtěl podívat teda na trade tady. Co on tady kdo nabízí, takovýho? Ty zbraně, no ještě bych rád vyráběl, než kupoval. No, možná ten len, aby jsme měli na sázení, nebo mrkev další možnost. OK, využijeme asi nějaký trade, co jako, že nejsme kamarádský. Nemůžu obchodovat s váma. Kolik by stáli, nebo radši ten len. Tak asi začneme rychle roste. Střední výtěžnost, dobře, vezmeme tu mrkev nejdřív, za 881, jo. No, jsem nějak zapomněl, že to budu muset řešit nějakou cenu, že jo, za to. Za těch 715, to bychom dali dohromady. Čiho tady máme, kolik by stál fuel? 7,1, jo, tam už bychom teoreticky mohli vyrábět, začít pomalu. Co ty komponenty, ty nám nějaký další nesete domů, 8, jo, kdybych nám jich prodal třeba padé. To bylo za 200, kolik ještě potřebujeme? Já mám 230, že třeba nějakých 400, ale 70, jo, tak takhle bychom dali tohle teda. Když jsem řechal, pak tady to potřebuji dostat 230 teda, jo, tak plastik, ten nám taky někdo zbíral, no tak ty jo. Tak když ho podává, tak za 100, to je za 2 kila zhruba. No teď jsem teda v lese, jestli už se teda sedí nebo nesedí, ale vypadá to, že proběhne obchod, tak asi jo. Obchod teda probíhá, OK, a další věc. Jedu zase začít něco zkoumat, tam to trošku sviští. Já jsem říkal tady hlavně to jídlo nějak začít řešit, dostat se sem k těm. Tak jsem si pak všiml, že teda asi jsou ty kuchyně. Větší, jasně, mez hol. Teď dáme tady tu vodu těžbu, ať se dostaneme tady k tomu mlínu. Ne, bekne, ty vole. Topor. Tohle research a tomu se chtěl podívat. Jestli by tady někde náhodou nebylo nějaký to rychlejší, ty vole. Solar power, tady už ne. Tady taky nevypadá. Rychlejší, no, výrobu těch toho paliva, ale chodník, tam jsme taky mohli, jsme mohli dělat dlažděnou cestu, po ní zase lidi jdou rychlejš. Medical center, po... No, ne, nevypadá, že tady byly nějaký rychlejší ty. No, třeba se na to třeba narazíme. Takže to by se mělo sklízet, já dám teda radši tady to vypneme, tam pak nic nesázej dalšího už ani, next dáme taky tam tady a tady
Taky Rex dáme vyprout. Tak. A tak kde pak máme, kde to je náhodou ta učitelka? Vypadá stejně. Co měla zlomenou ruku na začátku pandémie z minulého dílu. Tak, co dál? Jo, tady se nám dostavilo pole, protože ta člověka. Tak když už tam je. Flákneme tam teda ty budáky. Fakt potřebujeme ty, no, to jídlo letí dolů, potřebujeme trošku fakt tu zeleninu, ať máme čeho vařit. Tak zároveň jsem chtěl asi tam nějak přesunout. Moment, jak to tady vůbec máme, tady je lovec, tam už ty, tam ten les moc není, no, tam jsme už zlikvidovali prakticky, takže přesuneme trošku. Aspoň někam trošku dál, ať jsi na 100%, nic jo. Fakt ne, ono tady je ta špatná půda. Dobře, tady je 98. Nějaká divná nabídka nám přišla, jo, co to je? Tadadá. Nějaký vědci, co se nazývají. Ježišmarja, tak teď nevím, něco, že nějaký léky nebo něco nějaký nám nabízej, že bychom jim pomohli je vyzkoumat nebo něco takovýho, nebo nějaký ty testovací lidi nabídli. Ať vypadnou nebo berem nabídku. nevím, berem nabídku, ok, to asi nepadne dobře, no identifikovaný kolonista, dostali jsme 5 jednodových tabletek, takže dobrý, no. Dobrý, no, tak jsme to něco viděli, máme jedno infikovaného kolonistu teda, ale... Získali jsme jednodový nějaký pilulky tu a ty antibiotika nemáme, ale jsme všechny zdělali během té pandémie, jo, dobře, no. Tak, no, tak konečně, tady mě nerušte, ale tady potřebuji přestěhovat tohle trošku, jak to dopadlo, jo, tento tapra jsme přestěhovali, Forester sází tady, no, tady docela. Zalesní, no, tak bychom tě mohli přesunout. Tady se bude stavět. Když momentálně těch lesů je dost, tak třeba takhle tady trošku, než tady plánu všechny pole zase, jak je. Dobře, tak tady třeba flákni nějaký stromy ještě, ať máme kde těžit. Pošlem tam hnedka tady toho. Jo, ten vyrábí ty plenky. Jo, to je ta pila vlastně. Jo, ty chodíš sem, kde nic není skoro. Dobře, choďte teda sem. Tady jsou tuny radioaktivního odpadu teda, to muset sebrat. No ale kde jsou teda ty? No, tady stavíme ten sklad na jídlo. Tak já jsem z tohohle se somil. Forester. Jo, tady je jeden login camp, jo, a tady je druhý. Ty chodíš sem, to je dobrý, a ty chodíš sem, kam chodí z té pily taky, jo, takže to bude rychle to, jo, takže... Přesune vás teda spíš tady na tu stranu někam zase. Tak. Snad to trošku podpoříme tu výrobu paliva do kuchyně. Jinak vlastně jsme tady postavili ten náš památník, kam lidi můžou chodit dobíjet štěstí. Jdou se tam tři, ale má tam stáču člověka, který tam teda pracuje, ale... Aspoň se tam tady dobíjí štěstí, no vypadá to nádherně, teda taková stavba, pěkný. Food storage je hotová, takže teď by teoreticky to mohli z těch polí nosit sem, nemuseli s tím chodit tak daleko. No, někdo budeme přesouvat někam sběr berries, tady to prostě bude takový skladiště na suroviny. Voda teda, tý máme teďka dost teda. A jak to je právě, kde jste tady? Co, kolik vás tam je jeden, no, tomu to rychle nejde, tady to ubývá, tady ne. Jo, tady to už bude skoro sebraný. Dobrý. Co se už někdo konečně sbírá? Harvesting 60%, no konečně. Tak, máme tady... Zase specialisty. Sobek teda.
Máš u své fanboxy, ok, běž to vysypat. Cenu jsem do kolonie, ještě máš 3 body pohybu, no to si nevyzkoumáš tady, vy, dobře, pojď si nemyslím zase zpátky. Zároveň turbínu. No tak turbínu. Taky necháme všechno, co má u sebe vysypat. To auto, ale si ještě popojedeme, asi bych musel už pomoct tady vystoupit, protože dál nedojedem. Ale tady bychom to vzali dolů. A když s tím autem popojedu se třeba až úplně, ještě mi měl zbyt nějaký body. A teď když zkusím teda Linaleus ven, tak ten by mohl teoreticky ještě kouknout sem, ne? Jo, dobrý. Medikamenty. Já máme, koukám další, ten depot tady, jo, docela blízko, no, dobrý. Tudor Roberts, co jsme to říkali, že dělá Roberts, jo, jde dolů pro ty party dolů tady. Balur. Cestuje zpátky do kolonie nějak, prostě ty brouky nezbírej, prostě běž. Fajn. Tak. Jak jsem slyšel, že to auto se docela poškozuje, že si nějaký musím časem opravdu už vyrazit domů. No tak, teď jsme tady, no teď potřeboval trošku tady ten radioaktivní odpad, tak tě mohl stavit dál ty pole. Dokáž, vyjde se na tam nějaký. Dost velký, jasně, tady z té strany, tady je nějaká hora, takhle by se jedno vešlo, možná ještě takhle jich to natočil. Tak jednou by se mohlo vejít nějak sem, dejme tomu. Druhý sem, až odstraníme, no asi spíš ne. No to jedno, nastočíme prostě takhle. Tak, pole, cestičku. Jup. Někam dál do světa prostě, tak. Tady jsme ještě tak mají dál, jsme jedno to střední. Jak to vypadá tady, tady už to bude skoro vyrostlý, ty tady vádíš co, člověče. Jo, kultivuješ, sebral si ořechy všechny. Máme mixovaný jídlo, máme nějaký týdla přibývají, no tak snad to bude v cajku. Jo, říkal jsem teda, že přesunu i tady toho skrepra a toho recykla nějak, co to ještě máme zatím vlastně. Jo, tady je skrepr. Jo, ty vyrábíš nástroje, viď, jo. Já bych se na klidně nechat mohli, ale... Kam s váma? Někam tady bude spíš taková ta oblast, co říkali, ta průmyslová, takže spíš někam sem. Nějaký matroše máme dost, dá se, takže asi klidně to tam stavět. Mám tady jednoho člověka, ty kde jsou všichni lidi, ty a co dělají? Nejdřív tady toho recykla, ten by mohl... skončit, dejme tomu... Počkat, jak já tady pojedeme tu cestu. Asi už takhle natočím, jak ten cest tak vysoko potřebujeme níž. Takhle někde tady, zase aby si nemusím moc běhat na to skladiště daleko. Tak tady dáme recykla, vedle něj dáme... skrepra, než se tady dostaneme k těm těžebním extraktorům, no pak to asi jdem předělávat, tak. Děláme tady tu cestu zase, no tak jeden člověk, ty má tam vůbec cestu nebo ne? Co stavím, se dal tady cestu, ne nebo ne? Vypadá to, že tady máme, tak dobrý. Projde nějak, projde, tady bychom mohli nahoru zase to napojit. Nějak takhle do kola potom. Pěkný, pěkný, tak. Přijde, že mám tyhle strašně málo lidí, co všichni děláte pro Bůh. Kam jste se všichni schovali? Jo, tady možná jsem si všiml, že bylo jenom 5 těch toho betonu, jo, až tam ještě furt je, ty vado. Furt 5, no jeden člověk na to sbírá všechno, chudák, se ani nedivím, co ty tady. Jo, jsi asi lesník a sázíš, děláš tady místečko na stromečky, dali jsme to sem, nebo ne? Kecám. Jo, forester, jasně. Nenacval se mi náhodou ten člověk sem, ne, to ještě není postavený, no tady to trošku přelejzá, ale nevadí.
Tak, skrepr se nám stavil ten plastik a skrepr se nám staví tady, takže tady ty dva budeme moc bourat. No, tady máme nějaký místo na centrum, speciálně jsou ready. Dobře, tak na ně mrknem. A Balor furt putuje domů, že by se s tou, ještě tam nějaký nebezpečí, ty jo, no, měl by to na kolik, na šest, ne, na, št, na pětkrát, jo. Aspoň jednou, že bys to cestou vzal. Špeš okolo, jestli teda budeš okolo, jo, to ještě takhle, jo. No, pošlám tě radši do klony, prostě. Tak. A bere se teda konečně tady na ty pár. Ty. Tak a co vy tři tady? Jak jste na tom? Koho máme teď, jo, turbínu, tak turbínu nejdřív vysypem zase, co nám to dostane do klony, je ten matroš a tady máme dole nějaký bandity ještě. Dobře, tak pojď směrem k ním. Sobek se k tobě samozřejmě přidá. To jsem... Taky na ně, pojď, tak. Ale vy nalej udlevíš. Jsme tady objevili nic, jo, tady možná tohle. A koukni sem, dobře. Něco pěknýho, prosím, no, antibiotika, když se hodí, díky. Ale příště... ty vůbec nevím, 6x40, pro 40 lidí, že jo, měli jsme taky už stavět se nějaký obydlí, dobře. Se někde nějakou... rozjedeme další čtvrť. Miklárovej, jste sebraný, paráda. A když to tady budeme bourat, tak možná bych udělal takhle lajnu baráku tady, teď mám takový furt, jo. Ten prostor takový k ničemu celkem, dobře, postavím baráky tady na té straně teď. Zatím jeden takhle, aspoň. No, tak teď jsem toho chudáka jedno nosiče teda zahltil úplně. Jste sebral to malý tady. Já bych teď možná spíš potřeboval tě přesunout, teda chlapče. Jsi to šel sbírat tady, tady někdo těch polí, ať se mi tam taky vyčistí. A tady ten malý aspoň, tady pust ten velký teda začni, dobře. Jsme stejně na tom s radioaktivním odpadem, no, ale tam docela místa ještě, když to furt prodáváme někomu. Turbína se nám staví, koukám, takže by se měl mít energie přehršel, přemýšlím na tu další baterkou. A nebo nejdřív vyzkoumat tu větší rovnou, postavit tu větší. A mám nacpat ještě jednu malou. No, popřemýšlím o tom. No. Doufám, že mi to jídlo nějak nesklame za chvíli. Tak co tohle, ale to už taky mělo být snad sebraný, ne, ty vado, ty sklízíš taky ty stole, což půjde zrychlíme. Takže ty seš vůbec, kde se flákáš, kde jsem tam došla. Šup, tak už je to pryč, už tady nechci vůbec ty pole. A, oh, někdo nám přišel na bránu, tak zpomalíme. No, 75%, tak svišti trošku. No, konečně nějaký lidi. Ježíš Maria, tam mi trošku. Nic, někomu mi připomíná. Tady. Vyrospělý žádný dítě, benzín, nástroje. No, když já ty už ani ty do druhé ty nepotřebuju, ty vado. Chci mít tolik, a se lidi bych bral klidně, no, až to by se znamenalo víc jídla, no jasně, no, tak dobře, berem. Pojďte k nám. 400 homeless, no už je tady, tak určitě jsem dal stavit ten barák, už se na tom pracuje, nebojte někde tady. A ty vypadni na mapu rovnou. Jak ty se vůbec jmenuješ, čo, si já nějak nevšim. A říkal bych ti Ringo, no ale... Wheeler, jo, pěkný jméno, člověče. Tak, co tady, už to vypadá? To je pryč, waiting for cultivation, nechci, konec, demolish, nazdar, ty se přesun. Sem třeba, nebo někdo z vás, tak.
No, už máme 6 lidí, že to trošku mělo svištět, aspoň ta stavba tady. Jo, ten nám vypadá tu bránu, tak já nevím, tak si ještě pohneme, dobře. Oni jsou dobytí asi všichni, no, dobrý. V tom případě... Už tady taky nejste úplně všichni zdraví zrovna z toho auta, no. Vynájou 100 diskré. Na kolik to máš, ty jo, pětkrát, jo, ty jo, tak to... Ježiš, no, tak výbuch hnedka prvním pokusem, paráda, no, tak víc s tou asi dělat nebudu radši. Kolik to bylo, 20, že jo, to kleslo, no, tak... Dobrý, no, tak ty už jsi zhrala jet domů. Tady výlera teda. Na kterou stranu teď moc nemáme akci. Vy jste tady, možná tady nahoru, co bysme mohli s tebou vyrazit. Nebo že bys taky začal cestou sbírat. Třeba aspoň tady ty, dobře, vyraž sem směrem. Skrveš na 500, dobrý, jak bys to mohl mít narychlo. Níž už tady nikdo není, že ne, ne. Takže nahoru sobek. Jo, ty jdou tady se bitkařit. Prásk. Dobrý. Turbína ti jde na pomoc zase už. To už by se mohl i dobít, ne? Co? Ne, ještě ne, dobře. Tady sbírej dál, Balor. Šel domů. Běž prostě domů. Všechno. Jo. Dobrož. Tak sám to tady hejbe. Paráda, tak barák vypadá. Je už bude. Co ty dva, co jsme tady přesouvali, jo, ty už se taky dostavuje. Recycle, takže já už asi až mu tohle někde, kde jsme ho měli bourat, tady ten minový recycle, máte scrapper, recycle, demolish. A máme zkoumáno. Tak. A vlítneme na tohle, začneme pomalu ten mlín a to rovnou. Pekárnu, 300 bodů, jo, no to ještě máme, dobře, zkoumejte. To je tohle třeba z DJ Production Spear ve mlínu, jo, dobře, no. Jo, vyzkoumali jsme ty. Takže když se na to mrknem, tady pod vodou mě teď nějaký jako tížní věže. Který zase žerou energii, samozřejmě, teda jsme u toho, no. Který teď máme přebytek, pak se rozstavila turbína. No jako vody máme dost, jako nemám úplně důvod je stavět zatím. Že bych zrušil aspoň nějakou studnu. Zatím nepotřebujeme, dobrý, vody máme dost, až nám dojde, tak... Já byste tady oba hotoví, ty nemáš kde sbírat... ...železo. A nemáš nějaký bordel. No, tak jsem tě teda postavil zrovna tam, kde nic není, paráda, jsem se taky mohl podívat dřív. Nikde jo, ty vole, tak nějaký metal depozit až tam nahoře, vážně. Říkají, že není nikde nic blíž, jo, tady na té straně, kam chodí, už tam moc je dobře, tak to necháme tady. Můžeme zbourat i toho skrepera tady toho zase. Kde jsme tě dali tady. Ne, to jsou nástroje, tady to je skreper, kolik je tam jeden, dobře, tak tam se necháme jednoho tam v tom. Tak. Plastic Man, když se tady měl nějakou tu velkou hromadu hned za sebou, že jo, jasně. Tak to pojď tady nějak pokračovat v tom zase, tak, prima. No, tady se nám to pěkně čistí, ve straně na tím samou stavět, asi nějaký ten, tu arédu, takový knihovnu. Kino taky je tady, nebo co to je. Drp, 6 dětí stále na mě naspěli, jo. Nevím, jestli, ale... Co ty, jak to, že nemáš nástroje, tak si prvně zaběhni. Když jsem u toho, jsem chtěl podívat, čekaj, ty já chtěl, jo, tady je skladiště přímo tím památníkem, ale není moc vidět tady. Ale ty jo, přece je všechno tady nacpaný na bráně, ty jo, když mám prázdný skladiště. Kamžitě to roznoste, kam to patří. Dobře, tak ne.
Jsem to ještě mi to furt neuniklo, že by byl vybraný, ne, koukám, že ne, tak co je ty už to, ty tady furt pět kousků, už se berte ty vado. Ještě nějak na pás mě podíval teda, jak jsme na tom s plností toho skladiště tady, kurá vedle. Kapacita na půlce, tam se to ještě vyjde. Máme spoustu toho oleje. Jo, jsme se vlastně, jo, ten benzín někdo přinesl, jsem koukal, že mi přibyl, ty vado. Mě vlastně přinesla ta grupa, co přišla. No, mám rozjet tuto, jako benzín úplně nepotřebuji, třeba na prodej by pak by se hodil. Tě tak napadá, máme vůbec někde slunečnici, asi ne, co? Tady by se dalo sklízet, dobře, šup tam s někým. Tady už asi nepostaví, no, nikdo tam nemá co dělat, tak ti dáme. No asi tu slunečnici, dobře, tam asi nikde neroste, jestli si dobře pamatuju teď momentálně. Tady jsou ořechy, se sázej. Tady roste kukuřice, takže to je můžeme vykopnout. Tady zelí se sází, bude zasazeno a tady ty ořechy se sázejí dobře, takže tady bude slunečnice. Specialisti, to je tak rychlý, ne? Dneska mi přijdou ty specialisti. Máme ty kadibutky, máme dvě vlastně. Jestli to stačí, nestačí těm lidem, jako nevidím nějakou ikonku, že by někdo byl špinavý nebo tak. Tady epines v pohodě všichni. Jo, my tady máme tu Sibylu, ne Sibylu, Stelu a Nadiu vlastně, ty nám tady teda budou hlídat momentálně. Nějak na tu světovou mapu nepotřebuji vysílat, tam nám tady zase bliká. Zuřivě, dobře, Balor, šup, už to budeš mít domů, ještě ne úplně, jo. Robert, ten to tady rozbírá teda ty party. Pak ho pošlám taky domů. Cestou bude, možná to vezme, no ještě. Jsi taky docela dodělaný. Já vám tady ještě zbývali teda, už snad děláte, ne? Prásk. Jo, tak se nám tady odchylil další fanboxy, jo. S nějakým nebezpečím. Sobek je celkem ready, nakolikrát to budeš mít. Najednou, dobře, seber. Prásk. No, to už jsme říkali, že radši s nimi diskovat nebudeme. No. Já tě naložím do auta. No, dobře, ještě mrkni tady okolo. No, další fanboxy. Tady je Ringo. Co jsme s toho udělali? Šli jsme někam nahoru vlastně. Tak pojď prostě nějak nahoru, no. Cajk. Čekám na bandity, banditi nejdou. Se chtěl vás podívat trošku tady, ok, to je menu, nějaká nápověda, pravděpodobně rádio, asi mít nebudu radši, co zase dostal nějaký křížku s autorskýma právama nebo tak. Statistiky, specialisti, já mám tady takhle hezky souhrně, no. Sbírka krasavců, jen co je pravda teda. Krasavit samozřejmě, tady je věda, jasně. To ještě bude chvíli trvat. Ještě to nějak rozepsaný, asi na něco. Specialisti, discovered, combat. Šest katastrof jsme přežili, 60 dní, ale furt hledám ty věda. Jestli náhodou tady ne, stále ne. Nějak to jich ne, taky ne, jídlo. Ne, furt je takhle v jednom, no tak nevím. Ale dieta vypadá v pohodě jich, když se na ně podíváme, už nějakým někde najdem. Jste všichni vedle. Jste ještě taková zaseklá Elizabeth. No jako tohle vypadá v pohodě, píšu k tomu něco tady, nebo je. Píšou, že se tak rozsvítí ten. Ukazatel na tom vždycky nic, dobře, kde budeme to řešit. To tady máme bez lidí, jo, to je ten krejčí, no, my jsme taky možná mohli pomalu rozjet, dobře, teď máme docela dost lidí, pět, tak to jednou flákneme. Ať nám začnou šít nějaký ty kabáty. No,
co se nám to tady všechno běží, tohle teda, že se bude bourat, tady ještě jako nemáme ten medical stand, tohle stojí, protože zatím není potřeba, tady nikdo tím neumřel, takže nepotřebujeme žádného funebráka. No, jinak nám všechno běží, zatím v pohodě, v klídečku, já jsem říkal ještě minule, že jsem chtěl postavit tu někde strážní věž, že jo. Kdyby náhodou se nám nějak nepřátel, kolonista nebo nějaký takovej, kdyby to mohlo být tady guard post gate a tady nemohl se nějak posunula asi jo a dobře, tak někde, já nevím, tady u toho skladiště jídla, kdyby vám někdo chtěl jít krás, tak třeba takový pěkný flek tady u toho někde, a k jiný místo, jsme s tím vyplnili, vyjde se mi to sem mezi ně. Ne, nevyjde. Dobře, tak to dáme sem. Tady přijmu to skladiště, ať nám lidi sem nechodí krást jídlo. Paráda. Máme k tomu něco, mimochodem. Jo, něco už tam nosej. Jídlo tak nějak se teď momentálně drží. No, už máme nějaký ty jídla vařený, mixovaný, dobrý. Zranina by snad měla stoupat. Jediná potíž jsou, je teda to palivo teď. No, ukaž se. No jasně, žádný nemáme do foroty. Už to všechno hned pálej. No, tak já asi postavím ještě jednoho toho na to pivo. Když teď máme docela ten les takový volnější. Máme ho teď asi hodně, dobře, dáme stavět pro změnu toho. Já jsem stavil suroviny, to je všechno dám stavět. Tady. Logging camp. Jasně. Jo, tady už to vidím, vychodíte sem. Já bych postavil možná tady někde. Jo, tam to nejde, proč pak? Co mi tam vadí? Takhle by to šlo. Tak, ty budeš chodit sem. Dobrý. Už to zase dobitý, to nějaký rychlý dneska přijde. Tak to zase vezmeme od spoda tady. Sem prostě nějak zamíř. Jsi našel tohle, tak ještě mrkám sem. Jo, pilulky, dobře. Co vy dva tady? Dali jste to tady. Vybrali, jak jste na tom zdravotně, sobě už taky nic moc, no už to pomalu musel fakt naložit a odjít domů všechno, ty vole. No dobře, pojď k autu, vem to tudy, to tady to vysyp a pojď k tomu autu a turbína, ten jako ještě docela fit. Ten by skoro ještě něco sebrat zvládnu, no a tady popízeno už nic není. Tak koukám, to možná měl sobě blíž tomuhle depu teď, ty vole. No dobře, tak pojď nahoru sebrat něco. No to oběhni jako spodem, že bys to oběh spodem. Přes to město tady cestou sebral tu meducínu a cestou třeba vysypal, to máš u sebe, jo, aha, to není zrovna tak dobrý, tak pojď přes to město, dobře. Roberts ještě stále sbírá naposledy, dobře, paráda, tak. A vyrazí taky domů a ten by tam pomohl mohl být, ne, Balor. Jasný, tak máme ho v kolonii, necháme ho vyléčit. Ať se zase může pustit do dalších bitek. Nazdar Balor. Takže páže to skoro. Bude sklizený, tady mi zatím už se taky čeká. Musím jako fláknout, když se to prostě sklidí, tady odsaď ty polať už zmizej. No, čas od času to takhle chce prostě projet, no, to je... Psázíme... Sklízí, jo, možná i vám ale tady lidí víc, se to asi svištělo rychlejš, roste... Roste, takže pryč s tebou... A sázíš, dobře. Když jsme u toho, ty ještě asi... Rozjeme další pole. Říkali jsme, že se my jsme ještě třeba mohli narvat malý, že jo? Tak jo, nebo malý medium. Je se mi tam nějako, takhle třeba,
Jo, tady jsem chtěl cestu ještě víc, kterou tam asi už pak nenaru. Že bych ji narval sem a tohle bych nacpal. Kolik to mám místa teda? Takhle jsem na max na tom poli. Taký povedu tu jdu cestu takhle. Já se sem nacpat, ne mezi to. Chápal jsem to dobře. Cajk. No, už se nám to pěkně konsoliduje ty pole, tady bude fakt velký JZD. A chtěl jsem ještě něco zbourat někde, asi ne, tak tím přemýšlím. Co nám stavělo, jo, teď se nám stavila někde ta věž strážní tady. Guardpost, která už byla taky hotová, tam si to vezme člověka. Tady ten logging camp si vezme člověka, no, budeme vlastně netká dvou jenom, jo, dobrý, no. To jsme dlouho těch lidí moc neměli, teda. Někdo dospěl, furt nic, ty vole. Ty děcka, ty mají to dětství dlouhý, teda klidný. Takhle v apokalypse. No, tady máme Balora, který se nám léčí. Dobíjí si tady s energií. Nic nebrání, zase nic. Jo. A plastik je vybraný, ale kdyby tady ještě měli být. Jo, tady ještě další, je tady další. Login camp je hotový, takže ty budete chodit, jsme říkali, někam sem, prostě do těch míst, hnedka za barák, tady je stromů, tak, paráda. A bude tam stačit jeden, asi zatím jo, víc těch lidí se nedám dohromady prakticky. Druhá konstrukce hotová, to bude to. Ten guard post tady. Další ženská nám tady hlídá. Někdy jsme na tom, jo, tak trvá ten výzkum, teda potom už. Pěkný, tak. Co nám tady zbylo, teda jo, ten výrobce nástrojů, že vidím, že jsme tu cestu mohli teda. Tady ještě jako protáhl až sem tu dvojitou, taková naše hlavní třída tady. Dejme tomu, a jo, to nám přijali s tou mrkví. Tím pádem bychom ji pak mohli tady na to nový pole rovnou fláknout. Jo, tady jsem asi já mlý na to, že už by jaký. Jo, tady to už je hotový, koukám, sklizeno všechno. Čus. Demoliš. No, co jsem to chtěl, jo, že se někam nedá taky tu pšenici, nebo to prostě to obilí. Pomalu, aby nám to vyrostlo, jestli pak mají udělat ten mlýn a pekárnu. By znamenalo další velký pole ještě někam nacpat. Třeba s... Co tam tady přibylo už? Jo, máme, no, to jsem úplně zapomněl, když jsme zkoumali skleníky vlastně, pravda. A no, taky vyzkoušíme, dobře. Nějakou skleníkovou oblast, to je asi jedno celkem, ale tak to vypadá. Je to jedno, kde je postavíme, asi jim to jedno, jestli budou stát na nějaký půdě, když je to ve skleníku. Dobře, tak kde budeme mít nějakou skleníkovou oblast tím pádem. Stejně někde u těch polí by to bylo fajn. Z téhle strany. Co máme tady? Jo, tady máme tu. Ty vás už bez plánu, ty na 10 let dopředu, jak to tady bude, ty vám to ještě dávno ani nám vyzkoumaný ty budovy a tak. No tady ne, tady jsem chtěl pole, tady je to tmavě zelený. Tak tady nějak takhle nacpat, ještě mi překáží dost teda, co je tohle. Zrovna, jo, logging camp, no, ten mě něco překáží zrovna. Jak bych to tady provedl teda líp. Tady napojíme cestu, už tady tak vidím. Medium field je hotový, paráda nějak tady. Předběžně si to tady to povede takhle, až tady ten nukleární odpad. Medium field, jo, to bylo tohle, tam jsme říkali. Jo, tu mrkev, průbnem. Ne, my jsme netáhli mrkev, jsme táhli len vlastně.
Průk jako těch vláken máme tuny, jako, jak já úplně asi jako nepotřebuju tenhle, jo. Já to tam asi spíš radši něco k jídlu zase, třeba. Very fast, medium, nízká nutri. Ne, dobře, dáme tam tohle. Tak tady na to, jo, co jsme ještě ani nezaložili. Jsem chtěl dát vlastně to zrní. Já ty skleníky, no, opět zapomínám. Je, mi už ty blikají i ty, že jo, zase. Jak to nestíhám prostě. S tebou se také vrazíme domů, ale se ber ty brouky cestou dobře, si se taky dává řet nějaký pochoutky. Dudbína se říká, že proběhne tu, je sebrat tu medicínu. No, vy už moc do nebezpečí nemůžete vy dva, vy už jste docela vymlácení, jestli to šel vysypat, že určitě. Funboxy. A ještě můžeš vlastně, viď. No, asi tě nacpem taky už pomohlo toho auta, ty hada. Pojď k autu prostě už. Nastěhujeme tam i Linajuse, zajedete pro turbínu a pojďme všichni zpátky domů. Nestihne náhodou Linajus ještě někam mrknout, ne, dobře, radši ne už. Pojď taky do auta prostě. Jo, ještě nám tady zbyl. Ujela. Ujela. A vylašel tady pro antibiotika. Tak. Prima. Jako jsme, jo, asi to auto dostalo teď ty hitpointy vlastně. A hitpointy. Body pohybu. Káva, ale nepotřebuji úplně si někam, já potřebuji tam doběh sobek a pak tam naložíme. Dobře, tak pojď blíž k sobekovi, ať nemusí běžet ne, vlastně. Tak ty než to sebereš, vlastně jak sobek sem doběhne, dobře, tak pojedeme s autem sem někam, ať to má potom turbína blízko. Tak dobrý, no už ještě jeden bod, ale to už nějak nerajcuje. Tam zase chvilku bude ten nabitý, ty jak vás nestíhám ty odbavovat, no zase se nešlo na ty skleníky mezi tím vůbec. Rychle, než se zase dobijou a na to pole, kde jsem chtěl mít to obilí hlavně. No, to jsem přes ty vole, zase tady to. Klikání. Znova. Potřebuji to dostat někam, kde se to nemůže když tak postavit. Tam zrovna jo. Musím opatrnější a dobrý, povedlo se. Ježíš, no teď tam se naskakuje, ty vada, tak znovu, tak rychle něco dělej. Já jsem vůbec nemyslel, že tam jsou ty skleníky hlavně. Nacpem je takhle ty budovy, vyjdu si myslím aspoň dvě takhle vedle sebe, jedna. Teoreticky druhá by mohla, dobře. Když mi tam se neprojde cesta určitě vrchem. Ukáž. Prubnu. Jde dobrý. Jo, vlastně potřebujeme energii na ty skleníky, to nějak napadlo. Kolik toho žeru, s tím to tady je 4, jestli vlastně 4, že jo, tak máme dost. Máme vlastně nějakou skupinku tady, ty vypadají nějaký, ty co to je. Poslední naděje, a je to je pán nabytku, když odmítnem. Ničení, ovlčení, jasně, tady. Chcete medicínu nebo ubytování, jo. A upozorní, že jsme přijmuli a upozornili mediky, jo. Nebo že se jim nacpali medicínu a vykopli je. A nebo je přijmem. A nebo jsme se na ně vybodli úplně. Tak jako jsme lidi, že jo, tak aspoň dáme tu medicínu a pošleme dál asi. Nebo potřebujeme lidi úplně, no jako já je potřebuju, no a Bůh ví, jak budou na tom zdravotně. A dada, no asi zjevně moc ne, teda tady píšou, ne moc dobře. Kukuřice, nástroje, no, dangerous, no, potřebuji hnedka zdravotníky, takže, no, jsou infikovaný, no, takže každý má něco, koukám, dobrý. Tak to abych tady rozjel ještě stan aspoň jeden, ne, ty vado, když mi tady roznesete tu radiaci nebo infekci. No, radiaci nevím úplně, ale infekci mohli, tak
aspoň jednou ještě narvem sem. Jasně nějaký, no, vidíš, jak tam běžel, tak. Dobrý, no, tady máme zase ty, jde. Takže. Sobek do auta, prosím, nastup. To líbí, no. Kolik to máš na třikrát, dobře. Je, no, jsem ten sobek mohl, no, když tam je ten nebezpečí, to je, tam nera toho sobeka spal. No, to líbí, no, už taky to bodu moc nemá života, dobrý, no. Tady náš Ringo, jenom mi sbírá nějaký antibiotika, no, hnedka taky dostane nálož. Prásk. A auto asi nechám tam, co je, prostě. A když si šel domů cestou, byste jim mohl sebrat. Dobře, na dvakrát ty brouci. Taková dobrá pochůdka z nich bude. Prima, jak to máš vůbec, kudy to máš k Albionu, tudy jo. A když půjdeš tudy, tak ty dostaneš naloží, no umřeš, tak radši ne, no možná tady ty brouky, červíky ještě sebereš. Prima, takže nová skupinka se nám léčí. A jak to vypadá tady s tím polem, kolik nám to ještě zbývá, no ještě něco jo. Skleník první se nám dostavuje. Já nevím, jak to úplně funguje s těma skleníkama. Co se tam dá pěstovat, jestli stejný plodin, jako máme už tady venku. Nebo ne. Já to znamená projedu, sklízíme. Ty jo, to je strašný, roste, takže to můžu vykopnout. Tady právě, že se sází, tady právě se sází. Tady to roste, nikdo tam není, tady to roste, nikdo tam není a tady se sází, jo. Vypadá to na to, že by tam někdo makal na tom, teda dobře, no. Prep, skleník už bude, co? Jak to vypadá s ní, doufám, že máme všechno. Tady těch pár tů, to je, jo, dobrý. Už se nám docela i syslí tady ty. Party, kolik máme junku? Aha, už máme moc junku, ale ty vado. Že bych to na chvíli zastavil, tu jeho výrobu za těch partů teda. Když máme nějaký, necháme si, když vlastně nám je někdo i přiveze, nebo jak tam bylo s nějakou před druhama, někdo tam měl u sebe, že jo. Nebo někdo je tam sbíral. Já je asi zastavím momentálně, protože nám dochází ten junk. Ještě tam máme dva lidi ke všemu, který ušetříme, paráda. Tak, pouzem to tady. 11 lidí, no, jo, oni nám tři doma rozpěli, no, tak teď se, zrovna se mi to všechno nasyslo najednou. Tím pádem já nevím, no, můžeme tady asi někde klidně dát další pole, teda. Já nevím, teda, já si počkám na ten skleník. Že bychom tu pšení, nebo tu, to zrní prostě ve skleníku, radši vám to nezničila nějaká katastrofa. Nástroje se vyrábějí, oblečení se vyrábí. Jo, ty vědy vlastně moc nemáme. A něco jsem říkal tady vepředu, jsem chtěl nějaký to vylepšení, jo, tu cestu nějakou, aby jsme nějaký měli trošku kolony hezčí. Co tady bylo, kde jsem to viděl, kde jsem to byl tady na foodu, jo, co to jsou nějaký včelíny, ne? Energie. Insect farm, žere mý energie, jo. Dobře. Sníže energy consumption o 15 z greenhouse. To máme dost, já jsem chtěl. Čím to bylo? Production asi ne, takže tady to muselo být někde, ne? Jo, pavement, simple decoration, spirits, tady to vůbec jsem nějak nesledoval. Jsou lepší, co happiness tenementu, jo. Support je lepší kvalita, nebo víc vydrží, co tady to happiness všenty. Menší náklady na opravu, no asi teda tady tu cestu bych vyzkoumal. Tady to budou co nějaký kytičky zase, aby se mohli sázet. Dobře, dáme tu cestu aspoň. Můžeme udělat kamenou. Rychlejší pro naše kolonisty, ještě jsou dva infikovaný, construction complete. Takže jak to vlastně funguje? Waiting for selection, OK, 4 energie to žere, paní tam máme. Jo, takže to asi funguje stejně prostě jako pole, takže tam zkusím fláknout prostě nějakou tu, nějaký to zrní, nějaký ty obiloviny teda, tak prostě ještě jeden skleník teda tím pádem.
32, jo, kde tu energii beru, ty vem, přijde, jo, já jsem nepnul tohle, to žere energii, no jasně, no. A pak tě máme skleníku, a tady máme už zkoumaný tohle rovnou. Tak co, vypočítal jsem tady dobře, na cputě jsem ještě, vypadá to, že jo, dva bys mohla ještě také naproti, no paráda, to tady bude. Když tam nadu ještě dva také naproti, kde se tam ještě pole. Ještě pole bych ani moc teď nepotřeboval, tak když bych ho obrátil, tak tady vychází dílkově v poměru k tomu baráku, je úplně stejný, takže fajn. Takže se mi takhle dva vejdou, ještě jsem se vejdou nějaký pole, paráda. Sebastian je infikovaný ještě a já jsem chtěl, no když to asi bude chvíli trvat, než mi to obilí vyroste. Ale ať už to máme postavený, z čeho se dostaví za těch pár tuty máme, zbytek máme taky. Tak kam to nacpem? Takovej větrnej mlín. Tady je docela dost místa, jako jen nevyužitýho zatím. Bych tam potom potřeba třeba postavit dva ty mlíny, vešly by se mi tam jeden. No, když tady nějak upravím tu studnu, tak by mohli třeba takhle nějak za to přímo. To máte daleko do skladiště. Vlastně bude asi chodit nějak sem, protože jo, tyhle, to je docela štreka, ty vado. To možná spíš bych ho postavil tady někde. Nějakým stylem, ale se nám třeba vešli do budoucna dva. Takovéhle sebe jsem určitě ne, tak možná spíš. No víš, tady jsem chtěl nějakou hezkou obytnou čtvrt spíš. Je, zase nepřekonatelný problém, ty pro mě koukám. No, jsem vedle nad spusem dva. Asi jo, koukám, zdá se, jo, mohl bych. Se mi tady zbyde asi místo za nima. Tady je tak blbě všechno postavený. Já to stavěl, ach jo. Tady se mi nevejde určitě, no jasně, že ne, takhle. Nebo jsem nahoru teda. Dobře, tak jsem nahoru to dáme, ať to takový romantický tady u těch polí. Jedno, když tak druhej, paráda, greenhouse postavený. Mám to dneska jde od ruky, ta práce. Máme tam paní, dáme jí taky tohle. Tak. Ať to frčí. Jak jsme na tom, jo, 9 lidí, ty koky, to jsem sam životě neměl nějaký přebytek. Co bych teda trošku rozjel, jo, máme tady asi, no, specialisty. Tak tady rozbírej ty brouci. Půjdeš dál, kára nic. Máte na někdo ty, jo, ty máš, jasně, no, tak s tou bych měl vyrazit jenom pomalu, opravdu. A jak to je tady, jo, turbína, jsme říkali, tohle ještě. Prásk, dobrý, no tak už já ani proti poslední asi nepošlu. Sobek je na cestě k autu. Ty nevšimli jste si, kolik bylo? 30 asi, že jo? Toho tam asi radši neuposílat, ne? Dobře. Prostě běž taky do auta. Trefím tě nějak, asi jo. Tak už se čeká jenom na poslední kola turbínu a můžeme vyrazit domů. Wheeler. Dobrý, bez výbuchu. Jo, aha, to je všechno, dobrý. Jak to, jo, Balor už je vlastně vyléčený, to by se taky mohl už vykopnout zase. Utíkej, chlapče, utíkej, tady koukám, zdá se, máme hotovo, takže taky demoliš a tím pádem máme tady úplně krásně místo na rozvíjení dál teď momentálně, nukleární pozit je sebraný, to bylo tady nahoře, to bylo tady ten, zmizí, ne, kde jsme to měli, někde tady byl nějaký depozit prostě, že jo, když se nemýlím, jak se vlastně mohl podívat takhle jednoduše, ne, kde to máme, jo, tady někde, no, tady ještě čeká se na tohle, až se sebere, prýma, nějaký, jo, ještě asi Balora jsme tam vyhnali, tak ještě ten má nějaký body. Kde to vypadá, že by si udělal dvojici, že by se takhle vyrazil za tím. Ten má dobrý ten by to mohl sbírat, ten by to vždycky vymlátil, případní banditi, ok, tak poběž tady směrem sem nahoru takhle. Cajk, no, skrantoré to pěkně, tak ten Albion se rozvíjí, chtěl by to i nějakou výzdobu začít stavět. Tady to mám, jsem říkal, je to místo, že mám takový furt neupravený tady tu cestu takovou.
divnou, tak nevychází všechno, ty vole. Dobře, uděláme to tady takhle pěkný u těch nemocnic. Já už mám hotový i tohle vyzkoumaný, koukám, tady dobrý, tak uděláme, se neflákáte, uděláme tuhle celou kamenou prostě takhle až v odsaď, až v bráně. Jo, nic to nestojí, jenom práci. Tak, uděláme tady prostě takhle cestu dokola, bude prostě kamená. Ne, tam si stane, já jsem chtěl stýt, aby to šlo. Dobře, takhle, ještě dál, takhle dokola. A je tu spojnici, prostě všechny cesty, tak uděláme kamenný prostě. Tak, nazdar, ať se neflákáte. To jsme teď udělali, tady tu velkou uděláme kamenou. Ježišmarja, to je dlouhá. Jak to jdem před vejplatou. Takže se, jak to bude, doufám, se ho spojí v jedno. Snad jo, tak máte nějakou práci, tak makejte, je vás dost, doufám, to nebude dlouho trvat. Construction complete meal. Mlín máme hotový. Jo, to je tohle, jo. Jakože to vůbec vypadá. Na všechno koukám z dálky strašný, vůbec se nepojím zblízka. Když uznávám, že to mají grafická kvalita zblízka, ty vedete. Možná lepší kouká to z dálky. No krásný, na tady stromečky mi překáže, nějaký hodinání ta cesta, proč? Co se tady stalo? Proč tady není hotový, něco mi tam asi překáželo předtím, že jo? Tak uděláme tady tím jenom hliněnou, tady těch polí to vypadá líp potom. Jo, no, tak máme tam asi člověka, ne, který tam úplně nepotřebujem. Tak z pěti těch uděláš 10 mouky, jo, dobrý. Mám postavit rovnou i ten, ať to máme připravený, jak jsme tam s jídlem, a to stoupá, koukám. Trošku jsme tomu pomohli, co palivo, no, máme, dobrý, tak snad jídlo jsme na chvíli vyřešili a jsem to chtěl teda, jo, tu pekárnu rovnou zprubnout, to bude někde tady. Bakery, ne, do hajzlu, já to vždycky zapomenu, že nesmím moc klikat na to. To asi napíšu tady, kde máte nějaký ty bugy tady, že byste to měli trošku, ty vada. Mně nepřijde, že bych na to klikl nějak agresivně, úplně normálně, a prostě, a zaregistruji jako stavbu, dobrý, tentokrát to bylo, tady ne, to spíš pa někam doprostřed, nebo zhruba doprostřed města, do centra tady. A sakra škoda, bo jedno se mi tam nevejde. Když tohle jsem chtěl možná, teď to možná nějaký můj místo vedle, že jo, no, a hned by se mi tam vešlo, ty vada, já jsem chtěl ten sklad pak přesunout úplně někam mimo, že je takhle přímo uprostřed Albi, ono to není fajn. Takže bych to nejdřív přesunul a postavil tady někde tu pekárnu, ta úplně nespěchá, tak fajn, takže nejdřív postavíme sklad radioaktivního odpadu někde. Co na to potřebujeme? Máme, jo, už teď koukám, ten plastik docela klesá, ty vedo, nebezpečně. Jsem se tak rozjel s tím budováním tady, kam jsme ten skládek naspali, já se zase orientuju trošku, jak jsem na to zvyklý, abych věděl, kam se hýbu vůbec. No to jasně, někam do té průmyslové oblasti jsme říkali potom, že by byla. Nebo ty extraktory hlavně, tak, takže někam, já nevím, ať tam dostal cestu, ta povede tudy. To zhruba, to mám bránu takhle. No, mám to dobře, asi takhle bych to posunul, spíš tady někde to postavíme. Je to mimo Albion, to asi všechno budu stavět s tímhle už rovnou, to musím předělávat. Já takhle neprojdu, jo, sakra, jak to, já myslím, že jo, je, no vojedno se tam nevejde dobře, tak to vojedno posudem. Tak, a takhle ne, by to mohlo, jo, dobrý. Zatím sem, dobrý, tady tu uděláme taky kamenný celý nějak. Až sem. Zabraž. Tak co je, jako, proč na to nikdo nemaká, co se děje, máte spoustu jiných úkolů, co? Tak já se asi naposledy... Co vy už jste asi všichni dobitý, jako komu budete znova dobitý, ty vado, vás vůbec jste nějak nestíhám. Robert smíří domů. Kudy, tu jde až tudy, jo. Tak tady bylo nějaký nebezpečí, bylo, tak to radši ne, tady bys to mohl. Auto, jo, tam potřeba naložit turbínu a odjet teda konečně, no tady na to už neriskuji prostě. Je, tam nevidím, potřebuji nějak to auto se dostat. Ué, on se to vrátí do tohle pohledu zase. Tak takhle. Půjdu auta. Tak a
to komplet by mohlo teda return to colony. Ne! Ne! Já myslím, že jsi v autě, do pytle. Kdo jsi to byl, Linus? Co jsi z něj vylez? Je, no dobrý, tak to se úplně nepovedlo, no tak... auto si za tebou popojede trošku teda v tom případě. Bys to příště neměl tak daleko. Mám to auto vybraní, doufám. Mám, abych vlastně někoho z něj vykop, dobrý, no tak... bože. Balor, ten míří tady nahoru, prostě jenom dělá dvojici tady s Wheelerem zhruba. Který tady sbírá ty antibiotika. Prásk, další. A to je všechno. Dobrež. Tak, no a já mi čekám, až se nastojí ten sklad na radioaktivní odpad, aby se mohli zbourat tenhle, aby se nám mohli postavit pekárnu, jasně. No, to nesmím zapomenout, to už zase dobitý, ty vole, to je rychlost. Dobře. No já potřeba, aby si šel sem, teda dobře. Uzbírej tady ty žíželky, červíky, nebo co to je. To auto, no dobře, tak. Linus do něj nastoupí, tak. Enter, tak teď vyberu to auto, vybraný auto doufám. A... Pojde do kolonie. No proto. Ringo Wheeler. Poslední várka. Dobraž. A už ti tady běží na pomoc Balor, neboj chlapče. Já ho tam k tobě dopravím, bude ti pomáhat, tak. No dobrý, tak já myslím, že pro dnešek by to asi skoro takhle stačilo. Já jsme dneska velký kus práce. Kolonie už začíná opravdu krásnět, už máme tady ty dláždění cesty se nám začínají dělat. Už máme nějaký modernější způsoby tady. Pěstování plodin, což jsou skleníky, když jsme to máme zasází, no. Jo, teď už to roste, takže to můžu vykopnout, takže to skoro taky bude, a ještě teda rychle oběhnu ty pole, se sázíme. Čeká se na harvest, dobře, někoho tam kopneme, 104, jo, to bude várka. Možná klidně i dva, ať to jde trošku rychlejiš teda, když vás mám docela dost teď. A, taky jo, tak taky dva, dobře. Tak teď úplně nemáte všichni co dělat a tady nám to roste, takže to můžeme vykopnout, děláme olej ze slunečnice, budeme mít. Tady se stále sází, tady se stále roste a tady se téměř bude dosází, no paráda. A tak to máme takhle připravený do dalšího dílu, staví se nám tohle. Až to bude, můžeme zbourat, tady uděláme pekárnu, další zdroj jídla, no prostě. Myslím, že už nebudeme mít žádný potíže s přežitím, to jídlo trošku tak nějak teď lítá nahoru dolů. Ale drží se dobře, takže pohoda. Palivo máme, takže by nám nic nemělo bránit v dalším rozvoji. Chci ještě vidět tu cestu tady, no ale asi neočekám už tomhle díle dobře. Když to už budu ukončovat opravdu. Takže jo, tak doufám, že se vám dnešní díl líbil, ještě napadlo. Neukončím to asi, mohu tam ještě ty kytky vyskoumat, dobře, nějaký máme další, tak bude na to máme, nějaký drobný. Tak doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud ano, dejte like, okomentujte, pokud máte nějaký nápad, nějaký téma, vůbec se nestyďte, napište do komentáře, já se rád nechám poučit nebo prostě poradit, samozřejmě si rád nechám s něčím, pokud ještě neodebíráte, tak můžete začít tak činit, abyste nepřišli o další skvělá videa ode mě. A já se budu těšit do dalšího dílu Surviving the Aftermath. Mějte se fajn a zdraví vás, Albi.